Počkej, Sofie, choď ďalej trošku. Tak. A teraz čo s tým zrobíš? Nalep si na čelo, ty. To ti jde právě lízat ten sír. Aha. Aj kúša. Tyjo, to bude všetko? Nie, ťapkaj potom. Tak, aha, kokej. Tak, kokej. Tak, kokej. No, Sofinka ti ukáže. Počkej. Tak. A však to je slané. To tebe chutí. No, ukáž mu. Ešte raz. Kokej. Kokej. Tak. Malý. Čo mi robíš s tým? Salámkým. Ty kokos, to sa človek ani nenaje. No? Cheat, kat? Cheat. Cheese, ty somár. Cheat, no. Však hovorím, že cheat. No však ti hovorím, že cheat. Hej, ešte aj tanier mi zoberieš. A kávu nechceš? Nechceš aj kávu? Chceš kávu? Koľkej? Chceš kávu? Taká? Chceš kávu? No, jasné. Urobte mi z toho tento. Trhací kalendár, ty vole. To je skutočné. Áno. Papky, no, taťko dal ti větší, tak se nestěžuj. No. Však on papka, pozri, no maj kuše. Mojko štípe ten salám ináč. No to však mi povieš za chvíľočku. Teraz sa vidím, jak akurát tie dve. Až rozkoušíš ten peps, tak ti určitě nebudeš štípat. Tie dve. Srandičky. Nie, baba, polož naspäť. Ten ty. Pomaly. Pomaly. Ja ti dám. Tak. Má. A papa? Papka? Ty si zjedla už jeden? Áno, jeden. Ty si jak mi vylízal to maslo, ty vole. Tak, nalep tam, áno. Tak, šikulka. No. Ešte jeden. Tak. Naopak si dal, áno, tak. Kapka, áno. Ty dal ten menší, koukám. Musí toto mi zlízať ešte. Sír z toho. Tak najlepšie. No vidíš, jak to ide. Jedna radosť. Čo tam je, baba? Car. Blázni zo štadióna. Nespadni, ty šiško. Bum. Vážne ti chutí ten salámček? Štípe. Trošku štípe. Čo si s tým dělala? No sú hladní. Čo ty mne dáš jesť? Pozri to. Tak sa nepapá. To se nedělá, prasa, no, dal. To sa nerobí, hej. To je škaredé. Krásný ručičky máš. A tak jsi mě tady strašil ráno s těma rukama od síru. Papej, no. Papaja. Hej, Evi. To se nedělá. Eču. Papkaj. Jaký hůb? Dej taťkovi na talíř, ano. Dej na talíř taťkovi. To radši smíš. To si taťka pochutná. Že mi to vytunili pekne. Polož to tam. Ty papeje nemel. No ty taký papej. Vytunené, áno. Pozor, jaké máš ruky špima, pozri tu celá sedačko zo špina. Po druhý.
To umí mamka, to No jasně, mamka, kdo jiný by to umyl? Kde jdeš? Pochci mi ukázat píšel. Tajče. Na co jsi vyhrnul to triko? Jdi se umývat, odpadne. Ty se jdeš umej, tak počkej, já už jdu.